Stojím tady pod zámeckým schroma a mám pro vás jednu z dalších výzev. Dokážete mě porazit při výběhu do schodů zámeckých? Jo? První výběh za mnou. 1,47 až nahoru. Po jednom schodu. Klasika. Prvý pokus, libovolný počet schodů. Minuta 14. Předevejte se, frajeři, frajerky. Mám zase u pátý výběh. Asi 15 schodů, 16. To je jedno, dal bych víc. Ale se potom mě čeká Spartan, tak se nechci moc vyřídit. Každopádně, žádný z těch pěti výběhů nepřekročil 2 minuty. Takže je to výzva pro vás. Až nebudu před nějakým závodem, zkusím dát víc, třeba 10. A uvidíme, poměříme časy. Třeba můžete jít se mnou, když budete chtít.